Zdar tady Staroida, vítám u nečekaného videa. Jedu nakoupit něco do Lidlu tady místního. To znamená, že mám tak vždycky 3 minuty čas, než tam dojedu. Proto točím teďka ještě, když tady vyjíždím. Tak zkusím natočit tam i zpátky nějaký části, pak to slepím a bude to. Byl jsem požádaný včera u Pavla na streamu, Alešem, Sofinem, abych natočil video na Struh versus Carlos a ten jejich běh. Protože v této skupině lidí jsem známý jako velký fanoušek Struha, což je jako pravda. Tak jako jaký na to mám názor a tak, takže o tom to je, najdem na to. Snad po cestě nepřijedu nějakého technáře, teď tady je ten mácháč, chtěl jsem se tam jí mrknout, ale... Jako ne, jen třeba na pláž si jít poslechnout nebo tak, jako ne, neplatit litra vstupný. Ale to je jedno. Carlos versus Struh, teď se to pěkně jakoby vyrýsovává, dějou se zajímavé věci. Já samozřejmě k tomuhle tématu přistupuju ze strany Struha, protože prostě jakoby ho mám rád jakožto youtubera a fandím mu a tak. A tak samozřejmě mám v hlavě tu pohádku o Carlosovi, kterou tak Struh vždycky rád říká, jaký to je prostě mameluk a hlupák a malý spokojů Benda a tak. Každopádně tehdy ty první videa na Carlose to byly vtipný, no. S tím malováním a tak, to si ho prostě podával dobře, no. To mě bavilo. A jakoby o Carlosovi jsem nic nevěděl, že jo, takže jsem furt žil jenom si malé dojmama a tak. A pak se to, pak ty Struhovi vyprávění o tom, jakoby že nepůjde do fajtu s Carlosem, protože se mu to nevyplatí ohledně počtu odběratelů a že pak chce za to těch 30 litrů, aby se mu to vyplatilo a tak. A to nějak pak usnulo, Carlos pak od té doby začal říkat, že se Struh bojí, což Struh si vždycky obhájil, jakože prostě to není strach, ale prostě business plan a tak. No a teď to dospělo k tomhle zajímavému tomu, protože Struh začal říct do Carlose, že neuběhne ani 200 metrů, že dostane infarkt a tak, tak ho prostě Carlos vyzval na běh 200 metrů, aby si dali. A to je super nápad. A uvidíme, jak se to vyvine. Hele, já to parku někde trošku dál, můžu ještě kecat chvíli. Jo, no a co já, teď chtěl jsem ještě říct něco, co si myslím já teda o Carlosovi. Vlastně. Jo, protože mám ten dojem od toho Struha. No ale pak jsem teďka vlivem tohohle jsem začal koukat na nějaký Carlosovi videa, ne, že bych mu dal odběr, to asi ne, protože to by mě asi nebavilo. Ale koukal jsem teda na nějaký ty jeho videa a docela mě jakoby zaujalo, že on jako není jakoby mameluk, jo. A mně se mi líbí, jak souvisle mluví, že jo, prostě natočí jakoby ten svůj let's talk bez střihů. A je to jakoby v pohodě a hlavně se mi hodně líbilo od něj to video, kde jakoby si dělal prdel ze Struha, tak jako ironicky, kde, teď nevím, který to přesně je, to je jedno. No ale prostě to bylo jakoby kvalitní, jo, i prostě jako jak se udržel, aby se jakože nesmál a tak, a fakt to vypadalo napůl vážně, jo, to je to video, jakože se Struh stál jeho vzorem, jo. Jo, a to bylo prostě jakoby kvalitně udělaný, jo, tak já nevím, jakoby, co ten, jestli to ten Struh nevidí, nebo jestli už musí držet linku a dělat si z něj prostě srandu. Protože to je vděčný terč a je to prostě nějaký takový. Jo, že už to je ten spor mezi nimi je už spíš takový, jakoby spíš, aby byl, jo, že já nevím, jako podle mě si nejsou zas tak jakoby cizí nebo nepodobný a tak. No, takže uvidíme, jak se zblížejí třeba nebo jak to dopadne po tom běhu. No a o tom běhu a tak, a to si řekneme potom, teď jdu něco nakoupit. Tak jsem zpět, nakoupeno. Teď něco k tomu běhu teda, samotnému. Včera u Pavla na streamu vládlo takový zmatení, jak to celý bylo s těma 40 tisícema a ne každý kouká na Struha. Nebo to asi nesledovat úplně, takže můžu zrekapitulovat, jak to proběhlo, jak si to nějak pamatuju. Samozřejmě jde o to, že Struh si dělá teda srandu z Carlose, že neuběhne ani 100 metrů a dostane infarkt a tak, takže ho Carlos vyzval na běh. Na těch 200 metrů a nabít mu to 5000, protože 5000 chtěl za někdy za nějaký fight Struh. Jo, bylo to tak? Asi jo. No ale Struh, to samozřejmě netka odmít, že prostě, že do takhle zálemno do toho nepůjde. A že to bude, a chtěl jakoby převzít prostě tu otěž toho a že to bude za 30 000, protože původně Struh
když si říkal, že půjde do zápasu s Carlosem, takže za 30 tisíc, takže těch 30 tisíc použil i teď tady a řekl, tak dobře, tehdy jsme se rovnali, nebo jsem chtěl 30 tisíc, tak teďka chci taky 30 tisíc za ten běh, bude to tady u nás v hlavě a bude to na 400 metrů, protože tady máme takový pěkný ovál, kde přilazem pod a můžeme tam běhat, takže se to bude dobře jako měřit. Takže takhle jakoby, že to přijme, ale dal takovýhle podmínky, asi nečekal, že by to třeba odmítnul Carlos, nebo já nevím, co si o tom myslel, jo? Podle mě se v té době ještě do toho Pstrovi tolik nechtělo. No, jenže tuhle otěž Carlos Pstrovi pěkně vzal, že jo, protože říkal, jo, tak ty chceš takhle 30, tak co kdybych chtěl rovnou 40 tisíc. Ale když už ti dávám tolik peněz, tak bys mohl teda za mnou přijet do té Mohelnice. A co najednou vyměší 400 metrů, prostě se řeklo 200 metrů, tak dáme 200 metrů. Takže mu teda Carlos dal tu svoji nabídku, že to bude Mohelnici 200 metrů 40 tisíc. No a potom už asi Pstru nechtěl dělat za Gorku, tak to prostě přijal, že jo. Protože pro něj, ještě na tom dělal jakoby o 10 tisíc korun víc, takže ještě si jakoby, ještě machroval jakoby, že si vydělá 40 tisíc. A když prohraje Pstru, tak má dát 5 tisíc Carlosovi. Takhle tomu to Carlos navrh, jo, že když ty vyhraješ, dostane 40 a když já vyhraju, tak dostanu 5, jo, takže to Pstru přijal a ještě machroval, jaký to je dobrý business plán, ale přitom je jasný, že jakoby v tomhle tom poměřování prostě díků a čeho všeho, tak jakoby Carlos tohle z mýho pohledu vyhrál, jo, že prostě si natolik věří, jo, takový to, jak vždycky Pstruh si právě strašně věří, tak to ego Pstruhovo na tom, jak prostě Carlos nic neuběhne, tak Carlos přebyl tím, že mu prostě za to dá koně 40 tisíc a takhle to dopadlo. Teďka se tam už probíhají nějaký tréninky, jsou to nějaký videa, to se k tomu dostanu, ale ještě řeknu jednu věc, protože se objevily zajímavé spekulace, že těch 40 tisíc, že jakoby to není z Carlosovy kapsy, že jo, tak jedna věc je, že si Pstruh z něj furt dělá stranu, že je to finanční negramot, že je zadlužený a tak, ale kdo ví, jak to je. A tak to je jedna věc, jako kdyby ty peníze vzal, pak je teďka fotka, tu Pstruh má na Facebooku, jako na pozadí je Carlos s těma 40 tisícema ve 2000ovkách. Takže kdyby na to vzal, no a někde úplně haluzně prostě se Pavel Stikurnovák objevil někde u Lukáše Hodíka na kanále a tam někdo hnedka si do toho dýpnul, bylo to tam, nebo to bylo někde jinde, to už je jedno, ale Lukáše Hodíka stejně ještě budu zmiňovat, asi až po víkendu. Tak tam někdo jakoby prohodil, jo, co seš ty, kdo sponzoruje Carlose proti Pstruhovi. A Pavel odpověděl, ne, nejsem starý fotr, jo. Takže jakoby je spekulace, že prostě někdo to zafinancoval Carlosovi a vypadá to, že když tak starý fotr, který prý údajně nesnáší Pstruha, takže že by ho takhle sponzoroval. To je vtipný, jak tyhle ty jako tatíkové na YouTube, jako starý fotr a Stigur, jak prostě takhle jakoby na tom YouTube jakoby asi rozhazují s těma penězma, bo já nevím v jakých mírách, a jestli to s tím starý fotrem je pravda, ale zase Pavel, že ho donatuje prostě standu a tak. Jo, je to prostě takový to, nevím. Nevím, co k tomu dál říct, jo, ale zasponzorovat tolika peněz má jako Carlose, prostě, jako když by Carlos pak vyhrál, tak to asi fakt za to stojí, jo, jako 40 tisíc za sejmutí Pstruhova ega, pro někoho, kdo nemá rád, to je asi dobrá motivace, to by prošlo někde na nějaký kriminálce. Tak, no a k tomu běhu, teď je vtipný, že teda oba borci už se na to chystají a právě se z toho vyvinul zajímavý, jakoby, prostě takový, jakoby, YouTubeový příběh, jo, asi i lepší. A to dobře zhodnotil taky Pavel včera na streamu, že to je lepší než nějaká bitka prostě v oktagonu a úplně jako takhle až do agresivity. Ale že to je takový jakoby sportovní zápas a tak. No a Carlos zorganizoval docela pěknou akci, si myslím, koukal jsem na to jeho video, že pozval fanoušky, že si budou zatrénujou si těch 200 metrů. Hele, já už to rozjedu, teď už to snad dotočím na ten dojezd. Že si zatrénujou těch 200 metrů a že natočí z toho video, takže z toho má teďka video, asi sem dám nějaký prostřih trochu, jak běží přímo Carlos. Nemusela vypínat, co je na to? Na maximální sprint. A tak to, tam si přizval nějaký lidi a tak a údajně tam naběh čas nějaký 24.50 nebo co. Ale na tom videu není vidět přímo jako start. Takže kdo ví? Nebo je tam vidět start?
protože to pak někdo psal Pstruhovi na Facebooku, že teda 24.50 a Pstruh jako, že český rekord je 20 vteřin, tak jestli fakt věří tomu, že někdo netrénovaný běžet, že by běžel takhle jako rychle. Já už v těch Pstruhových proklamacích ztrácím, takže už radši počkáme, jak ten běh samotný proběhne a uvidíme, jakoby, kdo má plnou hubu keců spíš. No a Pstruh taky, ten to hodil na Facebook, to je zajímavý, že to hodil na Facebook. Možná by byl na to tak pyšnej, protože kdyby to hodil na YouTube, tak to má určitě nějaký views, ale nemá to 10 minut. Tak ten taky někdy běžel na cyklostezce tam u nich, kde prej to pak proběhne ten běh. Takže to bude nakonec v hlavě? Aha, jo, tak asi jo. Jo, tak se domluvil, že nakonec v hlavě. Je to tam pak psal, že to poběží tam a Carlos mu to potvrdil. Takže jak tam běží Pstruh, za první tam viděl, jak je Pstruh teda vyžraný pěkně. A běžel, já nevím, jak běžel rychle, to já neposoudím. Jo, jako neběžel jak nějaký Bolt, ale jako i stylem, ale prostě tak nějak to běžel, no. No a teď se tam zase hádají u Pstruha na Facebooku, Carlos tam jakoby machruje a... Nebo machruje, Pstruh spíš machruje a Carlos s ním tak polemizuje, Pstruh furt mu tak jako nadává tím svým stylem. Carlos už se tomu spíš jenom směje, ale prostě dokud neproběhne ten běh, tak prostě to není učený, kdo je teda jakoby lepší z týhle tý dvojky, jo. Protože jako Pstruh naházal na Carlos, to je prostě takovýho nánosu, že pak už člověk fakt, když teda já spíš koukám na Pstruha, tak nevím, co si o tom myslet. Jo, a když Carlos se jeví prostě jako docela normální týpek, až na to, že to je teda posilující, že jo, maniák, tak vědět obecně moc nemusím, to je kulturisty, no, ale tak co. Tak se uvidí. Jakoby prostě člověk neví, co si myslet, a ten běh to dobře jako rozhodne, to bude jedno, once and for all. Zajímavý ale je, že jakoby je celkem jedno, kdo vyhraje, prohraje, nebo není to jedno, ale když prohraje Pstruh, tak on prostě stejně z toho vybruslí, jakože to nějak veme spartovně a určitě už má připravený. Připravenou taktiku, jakoby, co dělat, když prohraje a tak. Jo, protože když se navážel tak často do Bejra, že neumí prohrávat, tak prostě Pstruh to musí vzít jako v pohodě a přijde o 5000, jako asi to není to tak hrozný. Co k tomu říct na závěr? Určitě se, jo, komu fandím a tak. No určitě se těším, jak to dopadne. Fandím Pstruhovi, určitě, jo, to musím, když jsem teda jakoby jeho fanoušek. Ale jakoby když prohraje, tak to bude taky dobrý, protože aspoň se mu ufoukne trošku to ego, jako no. Jo, že by to mohlo zase trošku spalitnit nějak tu jeho tvorbu a tak. Ježiš, proč jsem to vypínal, ještě půjdu do mě, co to je. Že by to mohlo spalitnit jakoby tu jeho tvorbu, že nebude takový jakoby namachrovaný a bude to nějaký rozumnější, jo. Takže se fandím Pstruhovi, ale klidně ať vyhraje Carlos, je mi to jakoby v závěru jedno. A určitě je fajn, že to se mi vlastně tak líbí, že to je fakt takováhle forma takového nějakého zápasu, když to z toho má být už nějaký YouTube trend a budou na to třeba koukat děcka. Hlavně asi teda díky Pstruhovi nebo Carlosovi, no. A když byl nějaký ask na toho, na Frýsku, to jsem náhodou kouknu, protože tam má v titulku Pstruh versus něco, že jo. Pstruh versus Datel. Tak se ho tam ptali, jako, co ho zajímá víc, jestli Pstruh versus Datel nebo Bayer versus, kdo, Carlos a ještě něco tam bylo. Jo, nebo Pstruh versus Benda. A on že nezná nějakýho Bendu nebo tak. Jo, takže tím chci říct, že když tohle bude na YouTube, jakože ten běh a třeba se na to budou dívat děcka, tak je to prostě lepší, že to je takový jakoby sportovní zápas, že to bude takový jakoby v pohodě a takový kamarádský, jako budou si tak jakoby i třeba nadávat, nějak se pošťuchovat a tak. Jo, ale to je po tom internetu, to je vždycky líp než pak osobně, takže já si myslím, že to bude v pohodě. A prostě lepší, než se někde zmlátit prostě tom oktagonu, kde stejně ani jeden z nich to neumí se pořádně být, takže to není ani moc pokoukaná. Tak ten běh bude aspoň takový zajímavý a takový jakoby menší YouTuber, no. Takže tak. Těším se na to, ať vyhraje ten lepší, no. Já nevím, ty vole. Jo, já to přeju tomu Pstruhovi prostě, protože na jednu stranu, kdyby si ufouk to ego, tak to je dobrý, ale když ještě bude, ještě více mu to přifoukne, tak prostě tak to, tak aspoň dobré další sada nějaký jako vtipu na toho Carlosa. To mě docela baví. Takže jo, takže tohle je k tomu nečekanému videu. Plnil jsem to, co jsem slíbil. Já jsem totiž včera zkoušel nějaký let play nahrávat.
A to se mi furt nějak nedařilo. Ještě tam mám jedno video, možná, že ho sem střihnu nějaký, ale prdím na to. Tak možná zkusím ještě večer dneska, nebo to jsem zase chtěl zajít na Mácháč, protože se tady koná, že Mácháč teďka o víkendu. Jako jen se tak mrknout. To jsem chtěl nějak třeba natočit něco z toho, něco o tom říct, ale uvidíme. Jo. Nakonec třeba nebude nic. A... počkáme se až po víkendu. Tak jo, tak to by bylo všechno. Pokud se vám tady můj pohled na Pstruh versus Carlos líbil, tak to lajkněte. Pokud z nějakého důvodu jste se poprvé dostali na můj kanál přes tohle video, tak se podívejte na další videa. Určitě to stojí za to, když už se bavíme o Pstruhovi, tak mám takový jako dobrý video na Pstruha teďka, takový přes půl hodiny. Velmi populární. A tak. Takže se určitě mrkněte, když tak dejte odběr, určitě to stojí za to, si myslím. Takže jo, takže si užijte zbytek víkendu a uvidíme se příště. Čau.